Dobrý den, vážení a milí přátelé, vítám vás zpátky v projektu Putika Henryho Drakea v kanále Henry Drake. V rámci tohoto projektu tvořím krátká videa této podslužce projektu, říkám Almanach Her. Tak, dnes jsem si pro vás připravil Chivalry 2, což je hra, která vlastně nyní měla open betu, otevřenou vlastně hru od 27. do 1. června. 27. května do 1. června, tak. A já jsem ty 2-3 dny si tuhle tu hru zahrál a můžu zhodnotit. Hned vám to ukážu. Můžu zhodnotit, že je kladná grafická stránka a je poměrně pozitivní bojový engine a zpracování šermířského umění. To se mi na tom líbí, ty techniky. Jo, skutečně, ale opravdu závěrem vám později ještě osvětlím, co se mi na této hře nelíbí. Tak, vlastně. V první chvíli vidíme poměrně nepřehledný výběr postavy, ale je důležité opomenout to, že všechny postavy se otvírají se další a další postavy s přibývajícími zkušenostmi. Přibývajícími úrovněmi. Tak. Mně se otevřely jenom ty první, jenom tyhle, ty 2-3. Tak. A v podstatě postava se obživí a rozeběhne se do bojiště a v podstatě hned začíná ten ta bitva. Jo, není tam jakoby, chybí tam ten prvek toho cinematic, možná jenom nehrajou ty správné kampaně. Každopádně můžu pořád křičet pomocí C-čka. Tak. A taky je docela zásadní nesekat do svých přátel. No, tak tohle to se mi zrovna podařilo, no. Tady asi taky dost záleží. Jo, pravým tlačítkem vlastně se člověk kryje. Pravým tlačítkem, ale jakoby... Jo, je to podstatně složitější, než se to zdá, jo. Každopádně Ečkem se kope. Kvéčkem se dělá jakýsi výpad. Pravým tlačítkem se prostě seká. Lehčí nebo silnější úder. A my máme za úkol vlastně bránit stany. Tamhle. A nesmím taky sekat do spojenců, že jo? To je to nejdůležitější. No. No, to se podařilo. Konečně se mi to podařilo. Moment. Tak, nahráváme. No. Jak říkám, je poměrně kvalitně zpracovaná ta grafika.
Líbí se mi i ten herní engine, ale chybí mi tam trošku vlastně to cinematično, jo? Ten, to vlastně to úvodní, ta animace, ty videa, to uvedení trošku do toho příběhu, je to takové, že, pojďte, boti pravděpodobně nebojujou, to jsou prostě boti asi. Ne, všichni jsou, možná hráči totiž to taky. A. Melchior, pravděpodobně jsou to někteří boti. Pouze. Protože hráče bychom tak dobře nezvládli. No. Tak. Docela nám to jde pěkně. No vlastně hráči tuto hru připodobňují ke hře Mordhau. To já jsem teda osobně nehrál, jenom jsem to viděl vlastně na internetu, ale jak říkám, no. V podstatě jak kdyby ten způsob hry je odpovídající v podstatě standardu, který platil třeba před 5-6 lety, jo, ale to co vlastně platilo, tak už dneska taky tohle to neplatí. A jako líbí se mi ta hratelnost, a dále si představit, že se to hraje jako šampionát. Jo, prostě multiplayer i třeba na závodní úrovni, ale na druhou stranu tomu prostě něco chybí. Jo, pořád je prostě na tom vidět, že tomu prostě něco chybí. No. Jo, je to v podstatě permanentní řeš a v podstatě vlastně ten spawn, ten, to místo, kde se ten člověk obživí, tak mám pocit, že dokonce se ani úplně příliš, úplně ani moc nemění. No. No a zase je to open beta, že jo, je to prostě úvodní, ale v podstatě vypadá to graficky ne úplně o moc líp než ta jednička. No, možná trošku lepší ty textury, ale že by se to jak kdyby posunulo někam ještě na lepší level, to, ne, to mi nepřijde. Můžeme zkusit ještě nastavit lepší grafiku, tam už to asi víc nepůjde z toho vydupat. To už je všechno na super high. Epic, můžeme dát ještě tady. No, motion blur, všechno to dáme na epic. No, všechno to ještě můžeme zkusit dát na epic, to je poslední možnost. Epická, no jasný, video kvality epic. Přesně tak, video kvality epic dáme. Disable smoothing, to ne. Uncapped, first person, tak. No. Ten se mi to víc líbí. Jako jo, graficky určitě, graficky je to určitě jakoby. Jo, pěkný, moc pěkný. Mám nějaký ten. Mám tady nějaký ten válečnej roh, jo, ale nevím jak na něj mám zatroubit. Stop the siege rams, musím tady to zastavit, jo, ty. Uf.
No, já jsem... Aj. No, tohle jsou, podle mě tam jakoby je pár hráčů, jenom třeba tam je 4-5 hráčů a zbytek jsou prostě boti, no, ale to nevadí. Je to prostě tak nastavený server, dejme tomu. No, ale jakoby chybí tomu, já vím co tomu, jo, to je vlastně permanentní řeš, ale není tam jak kdyby ten vykreslenější ambience, který by tomu dodával vlastně taková ta muzika dynamická, která by tomu dodávala tu dynamiku a měla by ty nálady, jakoby ty akční vlastně to, jo, že to je vlastně jenom takový ten řev, dá se tady pořádně řvát. Je, yeah, promiň. To nechtěl. Jo, nastaň načerpat, jo, šípy nebo nějaký přísady. Ale v podstatě chybí tomu ten... No jasně, mě došla prostě stamina. Potom jsem nemohl. Vlastně se brání. Tím pravým tlačítkem, no. To je, no jasně, to je, když držím to pravý tlačítko, tak mi tam vlevo dole dochází ta žlutá. Právě po mě nějaká stamina, nějaká energie. No, kyslík prostě. Dochází mi dech. A tamhle musíme to dobít. Jsme měli udělat na to začátku. No jasný, nesmím prostě bojovat, nesmím bojovat sám, no, ale když já jsem se snažil vlastně dobít tamhle ten... Jako to je také těžký, no, to je také těžký. To vidím, si to uvědomuji. No. Něco po něm švihnu. Tak, pěkně. Musíme jsme to dobít. Zamakejte, chlapi. Ty logo. No má tref. Ty jo. Já jsem to nevěděl, já jsem nevěděl. Jo, takhle, já jsem si přehnul. Přeplňák nějak ten pohled, a nevím jak. Já jsem nějak přepl ten pohled, že jo, a nevím teď jak, že jo. I am invincible! Behold power and cover! To mi nevyhovuje, protože nemůžu. Nevidím jakoby za sebe, ale zase to realističtější. A musím si to rychle přepnout. Ty jo, teď mě dostali teda. Jak se přepne ten pohled? Stab block speciál. No, je to teda... Interface. No, tyjo lidi, to teda ani nevím. Ah!
No, zkusíme ještě něco jiného. Zkusíme free for all, všichni proti všem. Já nevím, jako tak tady fungují, tady, jak říkám, no, tady jakoby třeba ta muzika je. Je to vidět, že to je taký... nějakým takovým známým grafickým engineu vytvořený. Jo, je to fakt jakoby krása. Jo, v nějakém Unrealu, nebo v nějakém tom šíleném boxu. A, hele, konečně nějaký cinematiky. Nic, jenom třívteřinová, to je úplně nedokončený, že jo? Tam to chceš asi ještě čas možná tomu dát. Věřím tomu, že... Jo, takhle to bylo vidět v těch replayích vlastně, věřím tomu, že... Aj. Jo, jako teoreticky, kdyby se ten člověk vlastně to naučil, opravdu dá by to spadnout přátel, jo, tak by to mohlo být docela zábavný svým způsobem, ale není to ještě ta hra prostě potřebuje čas. Jo, líbí se mi, že to jakoby doběhne na to bojiště sám, jo, že... Já potřebuji změnit ten pohled, chlape. Moment. Musím to najít. Enable auto sprint, gore options. Kamera style. A, tady. To vidím. A. Tady. Tak. Takhle no, jak v Mountain Blade, že jo, to mám rád. Tady to je vlastně free for all, všichni proti všem, že jo. Ale znovu tohle jsou hráči, no, to by jinak nehráli, ty boty nehrajou tak dobře. To jenom znovu oni... Už jsou asi podle mě zkušenější taky možná hráči tohle. Všechno. Pěkně jsem to nadal. Three more kills and the leader is victorious. Ah. The kill leader is near victory. Damn. To by mě se líbí, že můžou všichni zařvat, když také všichni zařvou. To jo. To jo. To mi teda dál s tím. Jako jo, je to takový ten herní engine, je to docela zábavný, jo. Člověk se do toho musí trošku dostat.
tady ten free for all není tak špatný, jo, ale tam to bylo fakt ten jakoby, přijde mi, že v porovnání, ale to je konec prostě. To je konec. No ale jakoby v porovnání prostě s jinýma hrama, ten mod toho dobývání toho hradu nebo toho té obrany vlastně, tak nebyl, jo, opravdu nebyl takový napínavý, mohl by se tam dát prostě tou, opravdu tady tou muzikou třeba jako je tady, ještě víc posunout k lepšímu, no. No, tady to zpracování zrovna se mi líbí, já hrozně nemám rád v těch hrách tady ty koncový ty různý achievementy a různý ty bonusy dostávat. Mně se líbí tohleto, no, jakoby graficky. Jo, a tady ta animace by taky mohla být trošku delší než já nevím 5 sekund. Jo, tady se to tváří, že to je přitom, no a najednou konec. Ne. Tentokrát tady je nějaká pěkná animace. Speak now. No, turnaj, že jo. Skirmish, I only got to kill 3 of you craven knaves, and there is plenty more room left on the ox cart. Fight! No, teď se skočí. Teď se skočí a vyhrává ten, kdo má prvních 35, jo. No jasný, vyhrál ten první, kdo má 35 a... Ten mi dal teda, na dvě rány no. Na dvě rány jde. Night. Jo, jako tam všechny ty... Věřím tomu, že pak když bych potom vytvořil nějakou tu třídu, nebo jak to říct, vylepšil si ty postavy tak, abych si mohl jakoby zvolit i jinší ty rytíře, tak potom to třeba může být fakt sranda, jo. Tak. Zatím se mi daří. Ty ono má je... Udolal mě, když jsem mu sekl ruku. Chlapík. Jo, ale v podstatě tím enginem se to oproti... Tím enginem se to vlastně nikam neposunulo. Proti těm Chivalry jedničkám, dalo by se říct. A jako jo, věřím tomu, že... Tohle to třeba někoho může bavit, ale mě ta open beta v podstatě tady tím nepřesvědčila, abych si to za těch 900 koupil. Vlastně na originál to mají za 900 a dá se to na těch nějakých licencích G2A nebo 2GA, tak tam se to dá koupit, mám pocit, za 700 nebo na Instant Gaming. No, za 700. Tak takovýhle multiplayer za 700. To by mohlo být klidně free to play. Oh. Tak to mě tady. Zmasakroval teda do toho kouta. No, to jsme se tady teda zmasakrali, jsme do té arény nestihli vyběhnout. Možná ještě zkusit. Requires only 20 more victories.
Ten Drake, ten to nezvládne, ten nezvládne dát 35. 35 jich sejmu, protože je to moc velká řežba i na mě. Jo, jako takhle s bandičkou přátel si to prostě to zahrát, kdyby to bylo, ale jako multilicence, tak by to bylo super, ale takhle, že bys to každý koupil za těch 900 a hrál jsme to, tak to nevím teda, že by to ty lidi, že by to ty lidi přesvědčilo, to asi ne. Těžko říct. Určitě. Jakoby ta hratelnost i ty efekty, jo, jsou tam trošku jakoby udělaný, aby to bylo krvavější, to je vidět. Aby to bylo vlastně taky zajímavější, ale je tam vidět prostě ta strost, že se kdyby nemění taky hodně stereotypní, prostě jak ty klasicky je to jak prostě Counter-Strike takovej, no, honění se za těma fragama dost takovýma krvavýma, že myslím si, že tam by se dal jakoby vymyslet ještě lepší, ještě lepší tomu trošku dát smysl. Jo, kdyby to bylo fakt taky zajímavější, taky jakoby do těch... Jo, tak taky jak prostě opravdu pobíhat po tom hradě, jo, jak třeba hodně se mi líbí ten systém, jak je to udělaný ve Star Wars Battlefront, jo, to se mi fakt jakoby líbilo, jak tam vlastně člověk běžel, probíhal tou mapou a pak se objevoval vlastně v dalších částech té mapy, jo, tak kdyby to bylo tady taky takhle, chápu, že tohle je teda... Free for all, jako všichni proti všem, jo, arena prostě. Jo, ale nadchlo by mě, kdyby opravdu ty kampaně i v tom multiplayeru byly trošku, jak kdyby ta řežba na úrovni, no, tohle tu úroveň prostě nemá, to je takový dosha jakoby pure. No, zničili mě. First stop 35, no. Tak. Vážení přátelé, já doufám, že vás tady ta hra nenudí, protože... Mě taky moc nenudí, ale... Abych to shrnul. Myslím si, že Chivalry 2 má do budoucna ještě na čem zapracovat. Je to samozřejmě hra, která má jakoby pěkně zpracované textury, opravdu grafiku, ale v současné chvíli se jedná o hru, která ještě skutečně není připravená a jakoby chybí tomu to pozadí vlastně toho příběhu kompletně, to po, jo, a vlastně i ty videa, jo, i ty animace, i to vlastně to vysvětlení, aby to bylo takové zajímavé, že to nebylo, jo, a ideální by bylo, kdyby se to měnilo, kdyby prostě ta hra byla jak kdyby živá, že by se měnily ty textury třeba, jo, nebo, nemyslím jenom nějaký skiny, jo, nějaký prostě boblečky hloupý na těch postavách, nebo nějaký pěkný mečíky, to je prostě, ale aby ta hra byla opravdu interaktivní, aby se tam objevovaly eventy, různý druhy dobývání, jo, aby se to prostě jakoby ještě vyvíjelo. Tady to prostě není tak, když se hrál to demo, jo, nebo teďka tu open betu, tak to není kousek, který by mě přesvědčil, aby si to koupil za těch 900, abych takhle sekal ty hlavy, jo. Tak, prohráli jsme. Vyhrál Just Rakic. Tak, přátelé, já si myslím, že tohle by stačilo.
tomu není co dodat, ta hra jakoby baví mě. Ale... myslím si, že tohle to třeba pro někoho nebude. No. Mně to jakoby, mně se líbí ten engine, ale prostě mám radši trošku bohatší RPGčka. Celkově... jo. Jo, tady vlastně, tady ty všechny animace, to všechno vypadá pěkně, ale ne, to skončí, ne, to zkrachuje vlastně po 7 sekundách. Jo. No. Tak ještě jenom vám přeju příjemný zbytek dne. A... naschledanou.